Ahoj všichni, mé jméno je Johnimo a vítejte u dalšího dílu z našeho singlu z hry Minecraft. Tak a dneska nebudu to zdržovat, nevím jak to stihneme všechno, co bych chtěl. Budu se snažit ty díly nějak zredukovat do 30 minut, ne vždycky se mi to poslední dobou daří, bohužel. Tak jak vidíte, tady je to připravený na ten design. Tady jsem minule mluvil o tom, že tady bude ten branch mine s tím jezírkem a na stropě bude sklo. Čekal jsem na ty vaše komentáře a celkem jste se tam vyjadřovali a zdálo se vám to jako dobrý nápad, takže to určitě uskutečníme. Samozřejmě ne úplně všechno, buď to bych dělal timelapse, nebo bych vždycky něco udělal a střihnul to, ještě nevím, ale teď než se vrhneme tady na to. Teďka ještě doděláme tuhle naší přístupovou cestu. Kde jste se taky vyjadřovali k těmhletěm různým typům toho plotu nebo toho ohraničení prostě? A nejvíc se vám podle mě zdálo takhle vlastně mít to roští, to roští, nebo ty listy, a mezi tím ty mříže. Byly tam různý názory, že třeba tu mříž udělat, já nevím, dvě nebo tři aspoň, protože se musíme někam zakomponovat i redstone lampu. Já si tohle vemu, mám silk touch, takže to je dobré. Tak, tohle odkopeme a ještě nevím, jak to teda přesně bude, jak zakomponuju ty redstone lampy. Tohle to taky není špatný, ale je pravda, že mně se taky asi nejvíc líbila tahle varianta. Teď nevím, jestli ty ploty budou dva nebo tři, záleží, kam budu chtít dát ty redstone lampy, což ještě nad tím jsem jako nepřemýšlel, ještě nevím, uvidíme, jak to půjde. Tak. Tohle si máme, listí není nikdy dost, tak máme si i toto, že tohle tady nechcem, a ještě někde to je, není, super, tohle dáme pryč, kdyby to teda bylo takhle tři, raz, dva, tři. To by vyšlo raz, dva, tři. A tady bylo toto. Co myslíte, co? Asi budou nejlepší ty tři. A já teď přesně nevím. Jo, stopky běží. Já teď přesně nevím, jak zakomponovat. Totiž tu ty redstone lampy, u sebe žádný nemám, super, mám tady někde krafťák, jo tady, haha, mám, dobrý, jsem si nevzal žádný redstone, to nevadí, sklad máme blízko, tak, a teď jak na to, protože já bych to chtěl propojit ty redstone lampy na daylight senzor, aby to bylo takový efektivnější a prostě to se pínalo jenom večer nebo v noci. Ale teď, takže takhle bychom se dohodli teda, že by to mohlo být. No, ale teď co? Teď jak zapojit lampu, že jo? To je trošku problém. Takže tady jasný. No. Ono by to zase nevypadalo tak špatně, samozřejmě, že to nebude takhle v té cestě, ale... A nebo... jít dát přímo takhle. Tyjo, to teď nevím. A protože já ji nemůžu dát nikam nahoru, takhle třeba, jo. Protože tam nesvedu signál, aniž by to nebylo vidět, jo. Protože listí signál nevede, pokud vím, takže to je úplně... blbý. A nebo sem dát nějaký blok a na to, ale teď přemýšlím jaký.
Co by tomu tady vyhovovalo, aby to bylo OK? Již bych chtěl, aby to listí bylo jakože vejš než ta lampa. Víte co, aby to bylo, aby to listí tady dominovalo, ale teď nevím, no. To je zas dilema, ježišmarja. buď to bych to, ale to je zas moc vysoký, to už se mi nelíbí. Listy pocem. Tak a možná takto, no. A nebo pak jedině to řešení, že by to bylo přímo tady takhle na zemi. Čekaj, já teď jenom rychle něco vyzkouším, protože já si teďka nejsem jistý. Čekat. Hop. Udělám si páčku, jenom potřebuji něco otestovat, protože s tím redstonem tak často nedělám, ale zase něco vím, že jo, ale chci si jenom něco ověřit, že když a mám, nemám, musíme je. Čeká, to můžu vlastně ověřit jinak, to bude lepší takhle, jestli uděláme redstone torčku, páčku nechci teda. Jo, jasný. Jo. Takže buď to... samozřejmě to nebude svítit furt. Buď to by to bylo takto. Ty, já jsem se podíval, jak to vypadá. Já právě nechci, aby to bylo stejně vysoký. To je blbý. A když to dám prostě sem. Nevím, proč jsem si dělal redstone torčku, když jich tady mám hodně. Má to už je detail. A nebo takhle. Víš, mně se víc líbí, když ty ploty jsou takhle tři, ale zase chci nějak zakomponovat tu lampu do toho, když už... To je dilema. Asi to uděláme takhle, že bude tady takhle na zemi normálně. Tak, to bude asi nejlepší. Dobře. Teď mi to takhle uděláme, klidně se k tomu samozřejmě taky vyjádřete. Já teď totiž nevím. Jo, aha. No, nejdřív to tady postavíme. Kde mám ty mříže? Tady jedna, tak. Tady bude další. Jedna, tak. Tady bude další. Tak a... ty lampy tady... Já jsem si jich udělal málo, jasný. Tak, glowstone naštěstí je. No, a zase není redstone, super. To nevadí, dojdeme si do skladu. Tak, a tak. Akorát, že tady to bude takový zvláštní. Podíváča, protože by bylo úplně nej... Anebo... Ne, vlastně ne, to bude možná dobrý. Tak. Hop, hop. A tady jasně, tady bude takhle. Jo, vychází to. Tak a tak. Zatím uděláme jenom tenhle kousek, jak se vám to bude líbit. A já bych to potom už dodělal, jo, abyste se nekoukali pořád na to samý. Tak a já si teď teda jdu pro redstone. A potřebujeme si udělat daylight sensor a comparator jeden. Mám takový dojem. Tak.
Už nám to běží 9 minut, no, tyjo, to jsem zvědavý, jak to všechno stihneme. Člověk toho má tolik, prostě, že toho má prostě tolik. Jo, to už, jo, redstone budu chtít, no, koukám, že redstone už tam úplně došel skoro, to je super, tady jsme ještě jednu lampu, kdyby nevím co. A já potřebuju comparator a daylight senzor, jo, máme, super. Takže na daylight senzor potřebujeme half slaby, sklo, mám, pokud si to pamatuju teda. A na comparator stone, redstone torčky a jo, takže bychom to měli mít všechno. Tak, pokud se nemýlím, je to tak, takto, takto a slaby. Jo, hoho, dobře, já. Tak, máme daylight senzor a teď ten comparator, to je jasný, jako klasický repeater to začíná kamenem, takhle torčky a říkám takhle, ne takhle, tak. Jo, a redstone comparator, super. Tak, listí máme, dobře. Jo, ale určitě budeme potřebovat nějaký klasický repeatry. Mám 3, ty jo, doufám, že to bude stačit. Ale já si ještě radši udělám jeden, kdyby něco. Tak, hop. No, už tak na tom matrašu u sebe mám, takže bez obav. Bez obav. Už je tma, to je bomba. Doufám, že na mě nic neskočí. A jo, jo, ještě jsem si vzal tu lampu, tady jsem ještě zapomněl. Tak, jo, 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 bomba. A teď nejlepší by to bylo, když to napájení bude někde, kde... Já bych ho dal... To napájení... Bych dal sem. Takže takhle. A jelikož tady máme písek, tak potřebujeme se dostat ještě níž, protože ten písek by nám jinak spadnul bohužel na hlavu, takže ještě o jednu níž. Ty, já doufám, že na mě fakt nic neskočí. Já sem dám toto listí, protože listí samozřejmě propouští světlo to jako sklo. Tak a daylight senzor půjde sem. A jsem by šel, jsem by šel, kdyby to bylo místo. Ne, blbě, takhle. Co je, what? Dobře. Teď si nejsem... Jo. Takže teď by tam měl jít signál. Ne. Jo, vlastně teď je noc, já už taky blblo. Dobrý, tak a teď si potřebuju, musím si to tady trošku rozkopat, já si potřebuju, abych, potřebuju nahoru. Tak, to pak samozřejmě za to. Jo, a první už máme tady, takže tady je daylight, tady je comparator a tady už máme první. OK. Že my potřebujeme, takže ta lampa je tady, není, kde je, kde jsem udělal díru, je tady, ne, tady jeden, dva, tři a tady vedle jeden, what, pojď sem, jeden, dva, tři, jo, jo, aha. Ono to nebylo vidět. Tak jo, to byla ta lampa, no, dobře. Tak, hop. Sakra. Škoda listu. Tak. Jo. Teď tam musíme nějak přivést signál, protože je to tady...
Já bych chtěl, aby to bylo oblok vejš, to vedení, ale jelikož je tady ten písek a já tady potřebuju... Dva bloky, protože kdyby šel oblok vejš, tak mi to bude padat na hlavu ten písek, to si mi vůbec nelíbí. Tak, my to potřebujeme napájet, to bude super. No, nejlepší by to bylo asi... Ačka, tohle si ještě odkopnem. OK, ahoj. Super. Nejlepší by to bylo asi... retorčkovým výtahem, pokud to máme totiž... Takto. Teď já nevím... Tam nedám, dobře, ježiškovi, jeskovi v oči. Jo. A já teď ty asi nejsem. Jistý. Jasný. Já to mám znegovované, to je super, no, to je bomba. To jsem vždycky chtěl. Tak já to vyřeším, ty jo. Pum, prdum, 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 prdum. Ty by měl být napájený tenhle blok, ale. Čekáte, já vůbec nevím, jestli to. Já teď s tím komparátorem moc neumím ještě, já si tady udělám ještě jednu lampu testovací, pojď sem. Tak, ježiš, to bude trvat díl, než jsem čekal. No, uvidíme, nějak to musíme stihnout. Aspoň vidíte, že tady to je strašně moc. Jo, nesvítí to, Okay. Čekat, já tady mám opravdu málo místa. Tak. Jo, nesvítí to, protože se žili to, počkej. O, tady už jsem to posunul. Čekej, takhle jsem to chtěl. Tak, teď si nejsem jistý, když bude denní světlo, jak by to mělo sepnout. A já bych třeba potřeboval, jo, ale počkat. Moment, potřebuju tady otestovat toto. Bože. To ještě posunu. Tady potřebuju nějaký blok. Tak, a... redstone, pojď sem. Tak, abych potřeboval, a už bude den. Tohle zatím nic, to pak musíme vyřešit, no ono to svítí, protože je tady ta torčka, to je jasný. Já teď si nejsem jistý, jestli jsem to udělal dobře. Jasný. On je teď aktivní. Tady asi by bylo nejjednodušší dát komparátor hned. Teda ten. No, repeater, jo, jasně. Takže teďka takhle. A já to potřebuji znegovat, protože nechci, aby mi to svítilo přes den, že jo. To je úplně jasný. A já to asi udělám jinak. Čekat, to bude jenom pokus omyl, že jo, samozřejmě. Ne, počkej.
Kdyby to bylo... Cokoliv, ne. Já tady mám málo místa. Bomba. Takže já to vymyslím nějako, to první zapojení, a hned budu zpět. Tak jsem zpět, už jsem to vymyslel, ale ještě jsem to chtěl zapojit, než vám to ukážu. Akorát tady byl teď na návštěvě Creeper, jak vidíte, což je super. Jsem si vždycky přál. Teď je tady Kostě někde. No jo, furt. Hej, dej mi pokoj. No, nic moc zásadního mi tady nezbořilo, takže dobrý. Kde seš tam? Ty jo, ty jsi takhle napustěnej, ty jo. No, už nejseš. Co? Nechal jsme tady něco? Kost. Jednu kostičku, super. Já teď musím mít noc, protože abych to dobře zapojil. Snad, ty jo, tam je další creeper, no, snad nepůjdem. Tak, a jak to tady je? Tady je daylight senzor, ten... Comparator, teď nevím, jestli tady musí být nebo ne, ale pro jistotu ho tady mám. Teďka samozřejmě signál není, takže já to tady mám, ten signál je znegovaný. Ano, a už teď tady nějaká zrada. Ne, svítí to pořád, tak co blbneš? Co blbneš, svítí to dobrý, už, ale... No teď doufám, že to bude fungovat, počkáme, až vyjde slunko. Teď to svítí, jasný, aby mi to nesvítilo furt, že to by bylo asi celkem zásadní problém. Já jsem nikdy zvolen zapojení nedělal, takže tady s tím, nad tím bádám a tohle. Tak, a je to tak, že... Proč se mi to tady vyplilo? Že tady je jakoby red torčkový výtah, že jo? Tady ten blok je napájený, tam je lampa. A to samý i tady. Jo, tady je zvedený pod tím signál, aby napájel ten blok. Ale já teď nevím, už je den. Teďka... tak to je v pytli. Ale ještě to... Jo, ten signál už tady je, tak... Aha, tak to bylo... Ty jo, to je v pytli. Vlastně, no jo, když já napájím tohle, tak ten blok napájí. Děkuji ti. Velice jsi opravdu úžasný a hodný. No, tak jo. A tady to dělám úplně zbytečně, to asi 20 minut. Dobře. Ty vole, to se nedá jinak říct. Ty, to je prostě... Ne, podívejte. Bože. Co jsem komu proved? Ty vole. Ach jo. To já už, jak jsem ho slyšel zasyčet, říkám, no je to vriti. Tak nic, já to tady znova postavím, pozapojím, že to zapojení stejně bylo nějaký divný a přihlásím se. Tak zatím. Takže jsem zpátky. Ježíš, pardon. A úplně jsem to přepojil, protože jsem to měl samozřejmě špatně, jsem tady nad tím trošku spekuloval a tyjo, 20 minut tady prostě něco dělám, pak přijde creeper a nazdar. No, nevadí, to pak zaházím. Jenom vám to chce tady, tady je samozřejmě daylight senzor, teď do něj jde signál, že jo, protože je den. Tady mám ty repeatery, nevím, jak to bude s tím časováním, jestli sebou zapínat, vypínat ty světla přesně, když bude den a noc, ale tak to se dá potom... vyřešit, že by se sem dal opravdu ten komparátor, ale ten creeper mi odbouch a už se mi nechce dělat další, zatím to necháme takhle, kde by ty repeatery samozřejmě šly dál nebo blíž a tím dál, tím by se to ten signál dřív vypnul nebo zapnul, že jo. Tak, mám to takhle. Tady jde signál do tady toho bloku, kde to je znegovaný a tady už ten
Repeater mít, myslím, nemusím. A tady myslím, že taky ne, to jsem neskoušel. Škoda repeateru, když je to jedno, možná tam můžu nechat. Tak a... zajímavé. Jo, dobrý, dobrý. Jo, viděli jste, že se to přeplo, i když už byla tma, tak to pár sekund ještě trvalo, to se dá pak ještě vyřešit. Vlastně bojím fakt, aby mi zase neskočil nějaký creeper na hlavu. A je to takhle. Jo, ten vlastně, že pokud sem jde signál, tak přepne tuhle negaci a tím pádem jsem tím torčkovým malým výtahem se přehodí ty torčky a tohle přestane svítit. A pokud sem nejde signál, tak se aktivuje vlastně tahle torčka, že tady vůbec jí žádný signál nevypne, tak se zapne, jde signál sem. Tady je to samozřejmě znegovaný a tady to není znegovaný, takže se to rozsvítí. Tak asi tak rychle, že fakt už máme málo času a nechci, ještě chci aspoň něco vykopat, udělat ten strop na ten branch mine. Takže já to tady všechno celý připojím a pak se přihlásím. Nebo okopu a připojím k těm ostatním světlům, takže zatím. Tak, jsem zpátky, tak jsem zapojil ty zbývající světla. Ještě to tady nemám zahážený, samozřejmě. Tak a funguje to takhle. Ten princip je úplně stejný, tady mám vyvedený ten signál, že jo, tady jsem musel dát už repeater, který napáje ty dva zbývající red torčkový výtahy. A je to tak, teď nám to nesvítí samozřejmě, protože teda teď nám jde signál, teď nám to nesvítí, jo, já když to jakoby vypnu, tak se aktivujou, teď jsem jakoby nasimuloval noc, jo, že se aktivujou tyhle ty torčky, co napájí ty světla, že by nám měly všechny svítit, jasný. Jo, že já tady už nebudu čekat na den a noc. Tak a když... jo, a teďka, jakže, teďka to dáme, jak to má být správně. Dobře. No, a teď, když je den, tak se rozsvítí a zhasnou. Tak, jednoduché. Fuj, to mi dalo zabrat teda. Hlavně ten creeper, blbeček. Tak, já to tady zahážu a přihlásím se. Tak. Tak jsem zpátky. A jelikož jsem si zapomněl vypnout stopky, takže vůbec nevím, jak dlouho nahrávám. Tak, takže už by to mělo fungovat. Ten daylight senzor je tak tady, tak to. Je vidět, ale to vůbec nevadí. Takhle to vůbec vidět nebude moc. To se již tak pak ještě upraví, nevím, jestli tam bude ještě líst, snad už ne. Takže takhle, jo, aha, tady ještě, tady byl ještě creeper. Teď mi napadá, že by mohla být lampa ještě tady, sakra. Jak to tady vychází, 1, 2, 3, No, to už, když tak dodělám už za kamerou, to už nebudu, jo, ještě by se možná hodila a jsem ještě na začátek, nevadí, tak, takže takhle bych si to asi nějak představoval, podle mě to zase nevypadá tak špatně, jo, hele, děura, sakra, to jsem přehlíd ještě, hop, snad tam pod tím tráva poroste, a ještě tak vykopu silktačem. No, tady už nám to docela zarostlo, dobrý. Takže takhle, zbytek dodělám, ještě tady toho je hodně, ale abych to dělal, myslím, před kamerou už asi nemá smysl, když už jste viděli teďka ty faily s tím redstonem. My jsme tím zase zapláceli skoro celý díl, hrozný. A já to nebudu zdržovat, já se jdu teďka rovnou do toho našeho skladu a podívám se, dokolik jsme toho nahráli. Jo, dobrý, nic tady nezbořil už jinýho, šmajt zelenej. Ale tak mám rád. Tak, takže já se podívám, jak dlouho, co jsme natočili a hned budu zpět. Tak jsem zpátky a pro vás to byl mžik a pro mě to trvalo trošku díl. A
díky mému redstone skillu a díky creeperovi už asi toho dneska víc bohužel nestihnem, což mě mrzí, protože já jsem chtěl už tady pokročit s tímhletím designem, ale ono je to docela běh na dlouhou trať. Já mám takový dojem, já stejně nemám ty jílový bloky. Že už máme nahráno zhruba půl hodiny, což ještě kdybych měl dělat, tak to zase vyjde, já nevím, na jak bůh ví dlouho a jo, něco málo mám, no a víte, jak to je, když je ten nějaký díl něčeho delší než 30, respektive 40, měl jsem i 50 minutový, takže to vím, že to zase není úplně ideální. Ale ono si myslím zase není nikam moc pěchat, aby jsme všechno udělali do 10 dílů a pak co, že jo. Takže teď dneska jsme si dělali to osvětlení. Hold, dnes jsem ze začátku zkoumal na tom připojení, ale to spíš za kamerou. Ale i tak nám to prostě dalo tu půl hodinu, no. Je, on už to svítí, vidíte, krásně. A dobrý, super. Už to seplo. Super, super. Teď já, když to, nebo tam jde světlo, od někač, teda nevím odkač. To by ale nemělo svítit, ne? Ale funguje to, no. Ale nevím, proč to je. Že by to bylo nějaké, že by byla nějaká změna, že to nepotřebuje tento. Zajímavý. Ale jinak to funguje, no. No, to tady ne, nechám to takhle. Ale jo, vidíte, prostě nám to seplo, tu poslední lampu jsem, jo, dobrý. Jenom pavouk, hop. To je jenom pavouk, takhle bych si to představoval, bude to samozřejmě i tady, to ještě nevím, jak to vyřeším, protože to je do kopce. Nemyslím to zapojení. Samozřejmě to zapojení taky, ale to s tím, když to se to dělá s tím redtorčkovým výtahem, tak to není tak to. Nepotřebujete extra zase úplně místo, ale spíš jako tady s tím, no, to ještě nevím. No a pak tady budeme pokračovat tady aspoň na té jedné straně, možná i tady na té druhé s tím zapojením až sem. No, tady taky nemáme. Tady máme zatím ty torčky. Takže asi takhle. Takže to bude pro tenhle díl všechno. Moc celkem mě teda mrzí, že jsme toho víc nestihli, ale jak říkám, ono zase na druhou stranu zase někam není kam spěchat. Já nevím, jestli tenhle díl byl. Ono tady nechce dorůst pod tím, jo, pod tou mříží. Tak ještě tady ukradneme blok s trávou, nevím. Nechce to dorůst. Já vím, že pod zábradlím to dorůstá, ale. Aha, tady ještě máme díru, jak to. Tak. Doufám, že když mi tady bouchne creeper, to bude bomba. Jo, takhle ale super. My o vlku. Umři. Tu jo, co to mám za luk vlastně. Jo, power 3, flame 1 punch. Dobře, jo. Tak jo. Takže na to designování těch farem, těch míst na farem se podíváme teda už příště, no. Já vím, že to odkládám, ale vidíte sami, on je to nevyzpytatelný, jo. Všechno městna do půl hodiny, to je prostě umění a bohužel teď nám to zbylo jenom na to osvětlení. A já už to nechci protahovat, že už to bude mít opravdu přes půl hodiny a nechci zase, abyste strávili celý den sledováním videí. Ale já jsem samozřejmě rád, že mě sledujete a ty odběratelé pomaličku přibývají. Je to teda i díky tomu Galacticraftu, co mám rozehraný. To je taky série, která mě hodně baví, jestli jste ještě nekoukli, tak koukněte. A pokud se vám video i přes to líbilo, že podle mě nebylo moc záživný, nevím, ale to je vždycky, člověk má nějaký subjektivní pocit a pak je to právě naopak, takže radši neříkám nic. Takže pokud se vám video líbilo, dejte prosím palec nahoru, po případě nějaký koment, like, jo, to jsem říkal, to je ten palec. Dobře, a nebo můžete i nějaké mé jakékoliv video, které by se vám strašně moc líbilo, sdílet. Tady to osvětlení taky není nic moc, tady bych možná ještě dal lampu.
sem někam. To dořešíme. No a příště, co příště? Já si příště, já budu těžit nějaký materiál. Hlavně teda tyhle briky, protože nevím, jestli ten stack a něco nám bude stačit, to asi ne. Potřebujeme třeba ty nějaký listí, nějaký tohle dřevo. Bude to v tom podobném stylu, i když nevím, možná bych to udělal, to mi ještě tak ještě můžete napsat, než se do toho vrhneme příští díl. Jako jestli to má být jako tematický, to znamená, příklad, jo, tady dejme tomu bude farma na sníh, plus ještě něco, tak jestli to nemám třeba udělat se sněhových bloků, tu část, víte co, jako tematickou. Tady, dejme tomu, by byla melounová pumpkinová farma, taková malá, zase člověk toho tolik nepotřebuje, ale aby jsme to měli. A to ještě bych, nevím, jak tematicky bych to zpracoval s těma blokama, co jsou tady v Minecraftu k dispozici. No a ten branch bych nechal klasicky, buď to z briků, nebo... Jo, nevím, nebo možná takhle z toho hladkýho, jako tematický, že to jsou doly. Schválně mi k tomu něco napište, jestli, anebo jestli máte někdo nějaký dobrý nápad, jak to tematicky zakomponovat, protože samozřejmě, já jsem než plánoval, že to bude něco jako v tomhle stylu, jo. Nemusí to být už tak barevný, jo. Tady to je taky podobný styl než tady ta hlavní hala, ale už je to taky trošku jiný, zase jsem to nechtěl mít úplně stejný. Ale a nebo to udělat opravdu, anebo to nějak skloubit, že by tam byly prvky tohohle designu, jo, plus těma tematickýma stylama, nebo jak to mám říct, víte, co myslím, podle farmy, prostě co tam bude. Samozřejmě mi k tomu napište a já už končím, protože už to má zase strašně moc. A já vám moc děkuju za podporu a doufám, že tu podporu od vás budu nadále mít, že se vám to líbí a u příštího dílu, čahoj, to říká někdo jiný, ahoj.